Akciová společnost Karosa je významnou součástí holdingu Irisbus a v rámci ankety Czech Top 100 zaujala v roce 2000 18. místo mezi nejvýznamnějšími firmami v České republice. Významná část produkce Karosy směřuje na export. V roce 2001 bylo v modernizovaném areálu vyrobeno více než 1300 autobusů a tržby dosáhly téměř 5 miliard korun. Karosa navazuje na více než stoletou tradici karosářské výroby, založené na konci 19. století firmou Sodomka. V roce 1928 zde byla vyrobena první autobusová karosérie pro podvozek Škoda 125. Po roce 1948 výroba autobusů v produkci firmy Karosa převládla a na konci 80. let dosahovala roční kapacita 3400 vozidel. Privatizace společnosti se v roce 1993 zúčastnila firma Renault, která se po odkoupení podílu Evropské banky pro obnovu a rozvoj stala v roce 1996 majoritním vlastníkem. V roce 1999 se Karosa stala součástí holdingu Irisbus, sdružujícího významné evropské výrobce autobusů a autokarů Renault a Iveco. Zahraniční partner chtěl hned z začátku, aby se Karosa vylepšila takovým způsobem, aby byla na odpovídající úrovni, která byla i v jeho závodech, což pro nás znamenalo okamžitě změnit organizaci, přispět také finančně na rozvoj technologií, řešit ekologické problémy a mohu říci, že akcionáři za celou dobu trvání akciové společnosti nepoužili zisku a všechen zisk byl investován do rozvoje společnosti. Součástí výrazné modernizace výroby autobusů v Karose se stala výstavba nové lakovny s kataforézou. Protikorozní ochrana kataforézou je všeobecně známý postup při výrobě automobilů již více než 20 let. Její účinnost je tedy bohatě prokázána a její použití pro ochranu skeletů a autobusů je volbou Irisbusu pro výrobu v jeho závodě v Annonay ve Francii a nyní v Karose. Současná produkce Karosy díky významným investicím do výrobních technologií splňuje přísné požadavky na bezpečnost cestujících, která je testována podle příslušných norem. Vysoké pohodlí mohou díky řadě prvků vychutnat cestující i řidič. Nemám problémy s bolestmi zad při dlouhých cestách. A druhá věc, která opravdu usnadňuje můj posez, je možnost vlastně naklopení volantu do požadované polohy. Ekologie provozu je potvrzena splněním norem Euro 3. Nejvýraznějším modelem mezi vozidly určenými pro městský provoz je nízkopodlažní Citybus. Umožňuje cestování bez překážek pro osoby s omezenou mobilitou, pro matky s kočárky i pro starší občany. V nejnovější verzi je díky důmyslnému technickému řešení nízká podlaha také na plošině u zadních dveří. Požadavek snadného a bezbariérového pohybu uvnitř autobusu respektuje svou koncepcí celá vnitřní architektura vozu. Citybus je vybaven přehledným informačním systémem. Nově koncipováno je také pracoviště řidiče.
Díky své ovladatelnosti nenarušuje autobus jakýmkoliv způsobem plynulost městské dopravy. Pro velmi vytížené městské linky je určen kloubový citybus. Důmyslné provedení kloubového mechanismu umožňuje pohyb i v členité městské zástavbě. Příspěvkem k ochraně životního prostředí ve městech je citybus poháněný zemním plynem. Dalším představitelem třídy městských autobusů je model B952. Vstup do vozu je umožněn třemi prostornými dvoukřídlými dveřmi, které se otevírají ven a jsou elektropneumaticky ovládány z místa řidiče. Autobus umožňuje přepravu až 99 cestujících, z nich 31 může cestovat na pohodlných a moderních skořepinových sedadlech. O téměř 70 osob více pojme kloubový autobus B961. ...45 cestujících může využít pohodlných sedadel, která jsou rovněž konstruována a rozmístěna tak, aby odpovídala použití v městském provozu. Na meziměstských linkách jezdí autobusy C954 a C955. Cestující zde nastupují dvěma prostornými dveřmi. Vysoká sklopná, vypolstrovaná sedadla u modelu C955 poskytují cestujícím dostatek pohodlí i na delších trasách. Ve skupině meziměstských modelů učinila Karosa výrazný krok pro uplatnění na západoevropských trzích. Novinkou v její produkci je 15-metrový, 3-nápravový autobus Ares. Kapacita tohoto vozidla zvyšuje dopravcům rentabilitu provozu. Cestujícím pak přináší více prostoru a pohodlí. Přes své rozměry zůstává Ares dobře ovladatelný, mimo jiné díky třetí řiditelné nápravě.
Výraznou novinkou pro letošní rok v meziměstské dopravě je také model Axer. Toto vozidlo spojuje ladné křivky, prostornost, pohodlí pro cestující a bezpečnostní standardy. Výkonný motor nabízí dostatek síly a nízkou spotřebu. Všechny tyto vlastnosti činí z Axeru ekonomické vozidlo s dlouhou životností. Poli vozidel pro dálkovou přepravu cestujících nabízí Karosa například model LC956. 12 metrů dlouhý autokar vyhovuje svými parametry i cestám na delší zahraniční zájezdy. U tohoto modelu se konstruktéři zaměřili zejména na pohodlí cestujících, aby pro ně dlouhá cesta byla co nejpříjemnější. Vhodně zvolená anatomicky tvarovaná sedadla se sklopnými opěrami a s výsuvem do boku, individuální nastavitelné výdechy klimatizace a osvětlení zaručují pocit bezpečí a pohodlí. Všechna skla jsou bezpečnostní a probarvená tak, aby tlumila sluneční paprsky. Boční skla jsou zdvojena a jejich zasklení je provedeno technologií lepení. Řidič má k dispozici pneumaticky odpružené sedadlo, které je stejně jako volant výškově sředitelné a sklopné. Přední jednodílné panoramatické sklo umožňuje optimální výhled v kterémkoliv okamžiku a přehledné ergonomické uspořádání ovládacích a kontrolních prvků činí obsluhu LC956 příjemnou a pohodlnou. Zájezdový autokar Iliade patří do řady luxusních autobusů, které slouží k přepravě osob od kratších turistických výletů po mezinárodní turistiku. Je výsledkem dlouholetého vývoje francouzských konstruktérů a oblibu si získal díky téměř dokonale propracované ergonomii interiéru, která je tak typická pro francouzské výrobky automobilového průmyslu. Pro ne zcela vytížené linky osobní dopravy a k přepravě menších ucelených skupin, školních dětí nebo členů sportovních klubů je určen minibus Daily S2000. Vozidlo pojme 19 cestujících. Pokud se zvětší zavazadlový prostor, může v něm cestovat 16 osob. Minibus je vybaven vysokými, vypolstrovanými a tkaninou čalouněnými sedadly. Cestující mohou do vozu nastupovat elektricky ovládanými předními dveřmi. Vozidla Iveco Daily, včetně minibusu Daily S2000, jsou na všech trzích Evropy velice oblíbena díky svému ekonomickému provozu. Výrazný nárůst kvality autobusů Karosa je důsledkem podstatných změn, k nímž došlo v podniku v posledních letech. Proces dostavby závodu se chýlí ke svému konci. Máme zprovozněnou nejmodernější lakovnu v Evropě. Ostatní procesy byly vybaveny těmi nejmodernějšími technologiemi, které umožňují vysokou flexibilitu výroby. Dokončujeme montážní linku a můžeme říci, že pro blízkou budoucnost bude výrobní potenciál Karosy
na nejvyšší úrovni a konkurenceschopný. Do třetího tisíciletí vstupuje Karosa jako moderní podnik, na jehož výrobních linkách vznikají pohodlné a bezpečné autobusy s dlouhou životností a ekonomickým a spolehlivým provozem. Karosa, správný směr. Karosa, akciová společnost, součást holdingu Irisbus, získala v roce 2000 18. místo v rámci ankety Czech Top 100 mezi nejvýznamnějšími firmami v České republice. Významná část její produkce směřuje na export. V roce 2001 měla obrat téměř 5 miliard korun a vyrobila více než 1300 autobusů. Karosa navazuje na více než stoletou tradici karosářské výroby, založené na konci 19. století firmou Sodomka. Privatizace společnosti se v roce 1993 zúčastnila firma Renault. Od roku 1996 majoritní vlastník. V roce 1999 se Karosa stala součástí holdingu Irisbus. V průběhu 90. let směřovaly velké investice do výrobních technologií. Veškerý zisk byl investován do rozvoje společnosti. Vybudována byla nejmodernější lakovna v Evropě. Dokončuje se nová montážní linka. Hlavními znaky současné produkce jsou bezpečnost, dlouhá životnost, vysoký komfort pro cestující i pro řidiče a ekologický provoz. Moderním prostředkem městské hromadné dopravy je nízkopodlažní citybus, který je lehce přístupný pro starší a méně pohyblivé občany. Na vytížených linkách se uplatní kloubový citybus. Příspěvkem k ochraně životního prostředí je citybus s pohonem na zemní plyn. Karosa B952 je klasický městský autobus s kapacitou téměř 100 cestujících. O téměř 70 osob více pojme model B961. Modely C954 a C955 jsou meziměstské autobusy určené pro střední a delší tratě. Možnost výběru variantních řešení počtu sedadel umožňuje provozovateli volbu vhodného modelu dle konkrétních podmínek. Tato modelová řada splňuje bez rozdílu prvky pasivní i aktivní bezpečnosti. Novinkou v obchodní nabídce Karosy pro rok 2002 je meziměstský 15-metrový autobus Ares. Přes své rozměry je Ares dobře ovladatelný, mimo jiné i díky třetí řiditelné nápravě. Další novinkou určenou pro meziměstskou dopravu je model Axer. Výkonný motor nabízí dostatek síly a nízkou spotřebu. Všechny tyto vlastnosti činí z Axeru ekonomické vozidlo s prodlouženou životností. Karosa LC956, luxusní zájezdový autokar. U nějž se konstruktéři zaměřili zejména na pohodlí cestujících, aby dlouhá cesta byla co nejpříjemnější. Luxusní vybavení zájezdového autokaru Iliade je výsledkem dlouholetého vývoje francouzských konstruktérů a nabízí cestujícím pohodlí na kratších turistických výletech i na zahraničních zájezdech. Pro málo vytížené linky nebo pro dopravu sportovních kolektivů je určen minibus Daily S2000 s kapacitou až 19 cestujících. Karosa, správný směr.